Co tady chcete? Tady žádný svobodný není už, když se tady tři před 10 rokama. Já jdu akorát vyvážat nůj, že tady budu rýt, že tady chce dát teple. Už je toho potřeb? Potřeb, dívej se na to, co tady je. No, Zuzka s Lukášem, ti už jsou ženatí a tím ti ryjou vzadu. Hnůj taky. Co to má znamenat? Jirko? To už došli jsme pro Stárka. Tady má být Stárek. No jasně, ženatýho, když si nezehnal náhradu, tak musí jít sám. Uvidíme, no, tak něco zaspívejte a se po nich podíváte. Běž pro něho, na kolečkách ho dovez. Ano, teda tolik práce jsem měl naplánované, aby mě to zas zarazí. Jdeš dovnitř? Král za mě ten, král za mě. Tak scénka vznikala jak rychlo. Ne dneska? Nebo už to bylo připravené trochu? No, my jsme to říkali, že bychom to mohli zkusit, ale furt jsme nevěděli. Až včera jsme teda Jirkovi řekli, že do toho půjdeme ještě telefonicky, jsme mu to dneska potvrdili, teda, že to uděláme. A teďka pokračujete, jo? Čo už nic, už to půjde normálně dále. Já se musím hodně přeslezit. Tak já ještě jdu za doma, Cenka, můžu? No, ano. Můžu nakouknout do rodiny? Dobrý den, můžu nakouknout do rodiny? Ale to by bylo autentičtější, kdyby měla ten šátek. To byla zpravá dědinská tetička. A tetička, jak to, že není v kroju? No. Nepůjde do kroja? Tetička to všechno chystá, oblíká. Jakoby. Ano. Lukáš, prosím tě, tyště. Tak já si dovolím, já jdu potom dělat. Pane, to nikdo nepřijde, on už je oblečený, je to možné, to je rychle, to je za minutu. Co jsi to měl na sobě? To měl schované, jo? To je rýkán, jinak by to nešlo, že? No, tyto boty se mnou rostou 15 roku. To mám postařečko. Aha. Takže to ví, kolik mají roku. Strašně moc už. Jo? Ano. Ještě teda příští rok a od toho už jsem říkal. Do 60 a potom končím. A teďka už máš kolik, 70? Ne, teď mám 59. Takže ještě do skoro nic. Aha, teďka za týden, jo. Dobré, boty jsou to fajnové. Takové, je. Tak půjdeme tam. No, já se půjdu podívat tady. Tady projdu, půjdu se podívat, jak budu spívat. Aha.